Dalším experimentem navážeme na bílkoviny, o kterých jste slyšeli v předchozí lekci. A začneme s želatinou. Tady máme Petriho misku, ve které jsme si udělali želatinu. Pravděpodobně není vidět, takže musíte vědět, že tam je. Trošku to péruje. A položíme na ní ananas. Želatina, taková ta klasická, kterou koupíte v plátkách, je zvířecího původu a je založená na proteinech. Proto někdy můžete mít problém, kdybyste chtěli dělat želatinu z kiwi nebo z ananasu, protože tyto látky obsahují takzvané proteolytické enzymy. Proteo odkazuje k proteinům, lytické, že je nějak rozkládají, štěpí, a enzymy, no, protože jsou to enzymy, které dělají tu proteolytickou reakci. To znamená, že oni štěpí bílkoviny. No a tady, když se podíváme, tak tady máme ananas na té stejné várce želatiny, akorát už to na tom leží zhruba 8 hodin. Tak, já to takhle z toho zkusím sundat. A vidíte, že ta želatina je tekutá. Není to tím, že by tady v té místnosti bylo teplo, je tady docela zima. Tady vidíme, že ta želatina je netklá. Když to takhle slejeme, tak možná s černým pozadím to bude lepší. Pod nějakým úhlem je to vidět. Jo? Tak je tam vidět otisk toho ananasu, který právě obsahuje skupinu enzymů, těm se říká bromelin. To jsou právě ty proteolytické enzymy, které rozežraly tu želatinu a vidíme, že tady zanechali otisk toho ananasu. To je taky jeden důvod, proč vás ten ananas štípe na jazyku, když ho jíte moc, protože vás rozkládá. Pokud byste ale toužili potom mít želatinu, která bude mít příchuť ananasu nebo kiwi, tak byste to museli povařit, ten ananas nebo kiwi, abyste zdenaturovali ty enzymy. Případně můžete použít agar, což je taky želatina, ale je na základě, má jinou chemickou podstatu, a to sacharidy. Další pokus s enzymy nemáme, ale můžete si udělat jeden doma. A to, když si vezmete kousek chleba a budete ho žvíkat samotný suchý, dejme tomu tak minutu, možná díl. A po chvíli ucítíte sladkou chuť. To protože ve slinách máte enzym, který se jmenuje amyláza. A ten zase štípe dlouhý cukry na kratší. A právě ty dlouhý cukry, jako škroby, nemají žádnou sladkou chuť, ale ty kratší ano. A právě tak ucítíte ve slinách, vlastně když ta amyláza rozštípe ty dlouhý cukry na ty kratší, tak ucítíte tu sladkou chuť těch jednodušších cukrů. A teď se přesuneme k vitamínům. Vitamíny to je celkově kategorie látek, které naše tělo potřebuje, neumí si je vytvořit a musíme je tak přijímat z potravy. Uděláme si tady jeden experiment, který dokazuje přítomnost vitamínu C. A začneme tím, že si smícháme škrobový mas, což je lžička škrobu povařená s vodou. A tady to je Lugoluf roztok, což je smíchaný jod s jodidem draselným a vzniká nám takzvaný trijodid draselný, KI3. Toho můžete použít normálně betadinovou dezinfekci, co máte doma. Tak a teďka to slijeme dohromady. Já tam nejdřív, aby to vypadalo hezky, jak tam nejdřív nalijeme ten škrobový mas. A teďka koukejte, tady máme hnědý roztok a budeme ho tam pomalu přilejvat, aby se to bylo vidět. Tak. A vidíte, že nám vzniká modrá barva. Já tam toho naliju ještě víc, aby byla trošku intenzivnější. Tak. K čemu došlo, proč došlo k té barevné změně? Důvod je ten, že molekula škrobu je uspořádaná do helixu, takže takový točitý schodiště. A ten triodid, to I3-, to jsou tři jody pospojovaný, mají v průměru takovou velikost, že se přesně vejdou do té dutiny
toho helixu. Tím, jak se dostanou dovnitř, tak dochází ke změně barvy a dostáváme tady tu krásnou modrou. Tak. Tu si teďka natřeme na filtrační papír. Nebudeme šetřit, ať je to hezky vidět. Naštěstí tady máme plastový ubrus, takže to nikomu nevadí. Tak. A teďka budeme pokládat různé ovoce a zeleninu na tento v podstatě náš takový domácí indikátorový papír. Tak. Začneme s jablkem. Přitlačíme. A necháme to tam vždycky nějakou dobu být. Tak. Citron. Náš oblíbený ananas, pár kousek rajčat, tak, poslední citron. No. Teď to tady chvíli necháme, aby ty látky, ten vitamin C se mohl pořádně zreagovat, protože to v podstatě nemáme jako roztok, ale musí se tam dostat z toho pevného jabka. Ale uděláme si tady v podstatě obdobnou reakci, která probíhá zde. Akorát si uděláme tady v kádince. Vezmeme šumivý vitamin C. Možná ho i dostaneme ven. Tak, jeden položíme taky na papír. Tenhle hodíme sem. Promíchat. Tak a už vidíme, že nahoře vidíme světlejší světlání. A teďka kompletně všechna modrá barva zmizela. Vitamin C, neboli kyselina askorbová, právě zredukoval ten I3-, došlo k jeho zničení a tím nám i zmizela barva, neboť ta byla způsobená interakcí I3- se škrobem. Tak, a tady ta oranžová barva, tu už přikládám jenom tady vitamínu C, který byl zřejmě obarven nějakou oranžovou. Když se však podíváme, máme tady někde nůž, zde, na náš domácí indikátorový papír, tak vidíme, že modrá barva v okolí šumivé tablety je pryč. Můžeme to zase přen kousek vedle a teď se podíváme, co nám udělali jednotlivý kousky ovoce. Tak, citron nám krásně taky se zbavil modré barvy, to znamená, že v citronu je přítomný vitamin C, případně nějaká jiná látka, která může redukovat. A vidíme tady hezký otisk. Tak, uděláme se co dál, co nám dělali rajčata. Taky tady můžeme vidět ztrátu modré barvy. Stejně tak pod rajčátkem číslo 2, 3 a 4. Uděláme se co ananas. Ananas nám krásně vyžral modrou barvu. Podíváme se, co nám dělal citron číslo 2. Taktéž nám krásně došlo k reakci. Překvapení dne, brambora. Nic tak velkolepého, když se na to podíváme okem vládního zvěda. Troška vyblednutí tam je, ale musíme mít na paměti, že ten citron, když zmáčknete, tak z něj ta šťáva docela crčí. Bramboru, když zmáčknete, tak z ní úplně nic necrčí, takže tam by tam mohl být problém ten, že ta brambora jakoby je tak pevná a ty šťávy jsou tam tak uzavřený. Mohli bychom to vyzkoušet případně, kdybychom rozmixovali tu bramboru. Tak, cibule, krásně, došlo ke ztrátě modré barvy a poslední jablko, mírná ztráta
Tak, s to můžeme zrekapitulovat, lépe to ukázat. Tak, zde jsme měli šumivý vitamin C, zde taky citron, 4 půlky sherry rajčat, ananas, citron číslo 2, brambora, je vidět, že tam k mírnému zesvětlení došlo, cibule, tady dokonce jsou vidět ty jednotlivé kruhy, a jablko. Když se podíváme na druhou stranu, tak vidíme, že obsah vitamínu C v šumivé tabletě je vskutku velký, protože nám tu barvu vyžral skrz na skrz, což nemůžeme říct o ničem, já jsem si to tady odbarvil prstem. Tak. A teďka přejdeme k mrkvi. Ta, jak všichni víme, tak je oranžová. A babičky nám říkali, jestli je dobrá na oči. A mám pocit, že tady to vzniklo za války, protože Britové nakeceli Němcům, že pilotům dávají mrkev, aby dobře viděli. Nicméně, my se podíváme na chemickou stránku mrkve, a to na tu oranžovou barvu. Ta je způsobená karoteny, což nejsou pro vitamíny, ale beta-karoten je pro vitamín A, což znamená, že naše tělo z něj si udělá vitamín A. Přefiltrujeme přes sítko nastrouhanou mrkev. Pomůžeme tomu klidně prsty. Zmáčkneme. Tak. No a beta-karoten nebo karoteny jsou takové velké molekuly, relativně velké molekuly, nepolární, což znamená, že se nemají rády s vodou. A my jim nabídneme teďka rozpouštědlo, které je nepolární. Protože voda je malá polární molekula, tak se příliš s těma karotenama nekamarádí. A ty karoteny úplně se nechtějí do té vody přesunout z té mrkve. Proto by bylo třeba optimální nějaký mrkvový salát zakápnout olejem. Tak. V dělící nálevce teďka máme výluh z nastrouhané mrkve a přilijeme hexan, což je nepolární organické rozpouštědlo. Přiměřeně. Hexan máme nahoře, vidíme, že je lehčí než voda. Penta nám uvádí, že hustota je 0,59 gramů na centimetr krychlový, takže nižší než u vody. Tak. A teďka já jsem si sice říkal, že ty beta-karoteny nebo ty karoteny přejdou do hexanu, ale teď se nic nestalo. To protože to musíme pořádně promíchat, aby ten beta-karoten si mohl všimnout toho, že tam je nějaký hexan, do kterého se dá přestěhovat. Tak. Musíme upouštět, aby nám tady nedošlo k menšímu vystřelení špuntů. To chvíli necháme. Dole už můžeme vidět čirou vodnou vrstvu a zde vidíme, že se nám už ustaluje žlutá fáze s hexanem. Můžeme to ještě jednou protřepat. Optimálně zavřené. Tak, teď už to necháme a uvidíme. Tuky jsou často neoblíbená složka potravy a kupujeme věci, které jsou bez tuku a se sníženým obsahem tuku, ale i ty tuky, lépe řečeno lipidy, mají důležité zastoupení v naší stravě, neboť vitamíny
DEKA jsou rozpustné v tucích, tudíž potřebujeme tuky, aby jsme tyto vitamíny mohli získat. Případně pro vitamíny. Tak a můžeme vidět, že naše vodná vrstva se hezky odbarvila a naše původně čirá vrstva hexanu nyní získala krásnou žlutou barvu díky přítomnosti karotenu, xantofilů. Tak. Odložíme to sem zpátky. Ať to musíme držet. A to je za mě a za vitamíny a enzymy všechno.